Pokud správně počítám, tak Blueside má zatím 100% win rate, takže statisticky by teďka Unity pakli, že zvolili Blueside, měli srovnat sérii na 2-2. Tak to balíme a jdeme na první víc, kdo bude mít potom, když tak další Blueside, ha? No. Ten, kdo si zvolí, no. Aha, tak ten by vyhrál. Tak si ještě nemusí zvolit, ale no právě. Okay. Tak, tak to ještě nemusím balit. Vykopat dobrý. Vlastní hrob nebo něco takového a pak si do něj lehnout a nechat se pochovat. Těžko říct, každopádně já si myslím, že tohle je Blueside angle určitě. Když víš, že stejně půjdeš pro weak top lane, nebo ne weak top lane, ale když půjdeš pro tanka na top lane, tak je to víceméně boost a ta Blueside zatím opravdu funguje lépe. Na druhou stranu, nakolik ten Xante ban měl vliv na tu sérii, to se asi zodpoví až teď. Nemyslím si, že Gnar teda byla ta úplně správná odpověď. Jo, je to tak, tam CPM bude muset sáhnout po nějaký jiným picku, zase možná tínout nějakým tomu tankovi. Uvidíme Shena. Zkousnu to s tím Shenem. Jo, to asi do toho Renska nečekal bych to. Asi se nedivím, že si z toho Shena chtěl zarábat, že early game je OK, ale pak se podle vlu 6 jako jenom trpíš a moc nehraješ a jsi takový jako glorifikovaný support, co se snaží, jako co sedí pod věží, snaží, doufá, že dostane nějakou dobrou šanci na ultimátku, ale ztrácíš tím jako hodně možnosti hrát tu linku, že jo, takže to asi úplně nečekám. Maximálně do jiného matchupu, ale Blueside zvolena pro Unity, velký překvapení, samozřejmě Kalista Eška držená v banu celou sérii. Stejně jako ten Ornn, stejně jako ten Varus, to se nám neměnilo, myslím si, že Entropic škrtnou i to Kassantého, teďka toho se budu držet, to byla adaptace, která se mě hodně líbila, která za mě dopomůže Entropic k tomu, aby doklepli tu sérii ve svůj prospěch. Asi jo, je to dost možný. Budou kopírovat úplně stejný ban z minulý hry, půjde Entropic znovu pro Xante bana, vynutí Unity hrát něco jiného. Unity škrtají karmu. Ano, karma tentokrát nebude k dispozici. Je tam znovu Talia, je tam znovu Vi, která tím pádem prošla tentokrát Unity, ale chtějí tu Jinx. Entropic na to můžou reagovat, ať už tím Zeripikem, který teda minule úplně úspěch neslavil, nebo případně čímkoliv jiným. Tu volbu tam mají. Podotknul bych, že v jungle kromě Vi nám zůstává například Jarvan. Ten má velmi rád tady tyhle ty Jinx Orianna team kompy. Přece jenom co si budem, Jinx Orianna dvojice je to, co my jakožto čeští fanoušci a diváci League of Legends máme spojený hlavně s dvojicí Karzia Humanoid, kteří vlastně pomocí Jinx Orianny zvedali trofeje v evropské lize. Tentokrát ale to bude Jinx versus Orianna. Orianna si myslím, že je určitě i prípek třeba do ten Eco, že se mi neříká, to bude pro mě příjemný matchup, tak je to dodává tu jednoduchost. Kompozím týmu Entropic, že nemusíš žádnou hru vymýšlet nějaký plenky, nemáš se takový, ale když už nemáš tu karmu, že jo, na které byl pořád meny velice dobrý, Ori sedžuje to znovu setup na toho Renska. Co Unity? Jak na to zareagují? Mohli by Renska ukrást týmu Entropic? To by bylo hodně spicy, ale asi úplně nečekám. Za mě zase pick pro Defloka, je to Ahri nebo Niko, tam asi moc toho nemyslíš. Pořád Talia, že jo, by se tam nabízela, kdyby Deflok chtěl jít touhle cestou. Diego. Pro Přibyla, ten byl banován některý ty hry, třeba v druhé ban fázi. A Přibyl chce být v komfortu, chce mít velký keríčko pro sebe a to se mě líbí, protože Přibyl, když má prostě toho junglera, který se může urvat, který může dělat to poškození a čistit ty fighty, jako Diego, tak tomu sedí, zahrál si třeba nějaký Graves v základní části, takže tohle mě baví a jednoduše to vždycky možná doplnit do toho Niko a nějak to neřešit. A bude to nakonec preference na tu hru. Znovu jako to první hru pro Deflok. OK, může být, ta hra je velmi dobrý champion, ale já si nemůžu pomoct. Za mě Deflok působí jako úplně jiný hráč v moment, kdy má v rukou tu Niko. Je zřejmý, že je to pro něj obrovský komfort, daleko víc si dovoluje, daleko ostřeji traduje se svým soupeřem, zná limity toho championa, zná ten movement, zná ty animace, zná všechny tyhle ty věci. Za mě o kousek líp. Nemůžu si pomoct, raději bych viděl Niko i za předpokladu, že to nebude tak dobrý pick. Teď ale Entropic mají setup na ten absolutně totožný týmkom, který hrál předtím tentokrát. Třeba nebude tolik banů mířených na botlane. A tím pádem logicky Stroden nebude muset s Denikem hrát Tahmkench a Aphelios, ale vymění to za něco podobného nebo za něco úplně jiného, ale ten základ týmu Entropic je úplně stejný. Když to fungovalo, není to třeba měnit, jdou si prostě pro to stejné vítězství jako předtím. Kamínek na top lane to mohl být další z těch tanků, který by to měl fajn do Renska. Je příjemnější než třeba ten Shen. A už tam máš Orianu, což je, že jo, imobilní mák na midlane a zároveň pokud se to skončí na něčem jako Afík. Tak tam víme, že proti Malphitovi to není nic pěkného pro toho Marksmana, takže tomuhle se radši Entropic chcou běhnout, do toho ještě Nautilus proti Čerkýmu, takže tenhle go-to engage support se nenabízí. K mému překvapení i
Real je docela přihlížená tady tuhle série, že jo? Lucian, Prostrod, jo, to je oni zajímavý, protože můžeme, že jo, nabíjat do toho na Last Picku dost pravděpodobně. A nebo třeba můžeš uvařit něco odlišného, nevím, jak je na tom Lucian bez nami, a nebo i Milio. To je Milio, to je podle mě Milio Lucian. Proti tomu CC, ok, ok, to zní rovněž hodně fajn. Co do toho Jerky, bude blind pickovat, že jo, protože tady to není rozhodně snadná pozice. Můžeš zít Milio takeaway. Sparta Unity, takeaway k té Jinx, mohl by to být sympatický CPM, tak půjdeme po těch dalších tancích, zbíhá tam Sion, tak bude na Sionovi, ale to zajímavější. Bude v tom support picku, Unity to musí pečlivě promyslet, protože tohle by mohla být jejich poslední hra v téhle sérii ve Svitavách. Poslední zápas ve Svitavách nezní jako úplně něco, co by se Unity líbilo. Poslední pick může napomoct tomu, aby se tak nestalo. Předpokládejme, že dole teda bude buď to Nami nebo Milio, který doplní Lucna. Předpokládám, že Milio teďka silnější variantu. Byl by to příjemný takeaway, nebo proti tomu můžeš mít něco jiného. Další Enchanter, který se nám vrací. Je to nakonec Nami pro Entropic, která bude stát proti Lulu. Lulu Jinx je ta dvojice a hyperscalující botlane, která půjde pro ty late game resety nejenom pro Jinx, ale tentokrát i pro Viega. Proti Viegovi se vlastně hraje velmi jednoduše, dejme tomu. Ty ho vidíš a musíš ho zabít. To je vlastně jako kdyby všechno. A většinou používáš veškerý crowd control, který máš pro to, aby se Viega smazal. Protože jakmile se ti to nepovede během prvního resetu, většinou protočí těch cooldownů tolik, že už ten teamfight nezastaví. Že jak je untargetable během té pasivky, nebo během té ultimátky, jakmile si bere tu podobu ty hadry cizího frajera, který ho tam zabil, tak to najednou začíná být už prostě spečetěný osud. Jo, je to tak, Entropic si i tu dobrou botlane se tapli, s tím Nautilus banem, protože často Nautilus společně s Lulu jsou ti go-to defaultní supporti, který si rád zahraješ do té Lucian Nami botlane, protože Lulu může docela efektivně tradit proti té dvojici, že jo, často ti získá i push třeba z toho startu, než Lucian s Nami dokážou to dělat trošičku víc. Takže líbí se mně, že snažil ani do toho Milio takeaway, protože si myslím, že s Miliem bys to měl dost těžší do té Nami linky, a že možná tu vlastně Nami třeba mohli Entropic jako plánovat celou tu dobu a tím pádem dobře, že sebral tu Lulu, protože to je něco, co do té Nami funguje docela OK. Samozřejmě nebude to snadný, protože přibyl bude ten solo frontliner, dokud se CPM nějak nezapojí do hry se svým Sionem. To uvidíme, jak se podaří, ale bude to taky dost důležitý, nicméně draft postavený kolem kněži, kolem té Jinx. Máš sebou Enchantra a víme, čeho je Jinx s Enchantrem jako Lulu za sebou schopná. Je to tak, oba dva team kompy vlastně zase budou vysílat ty velký tanky před sebe a jenom čekat, který marksman teda zašejní víc, který bude mít víc goldů, ten bude dávat víc damage, zpravidla tak snadno to funguje, což minulou hru teda bylo dost jednoznačný, takže tam ani kněža neměl moc prostoru vařit a navíc to byla Kaiza, to bylo trochu něco jiného. Ta zrovna v kombinaci s Shenem by mohla být třeba zajímavá, tady ale vzhledem k tomu, v jaký situaci se Unity nachází, tak není třeba dál riskovat Sion, je taková ta sázka na tutovku a já se přiznám, že jsem na něj úplně zapomněl, vůbec mi nedošlo, že Sion by mohla být ta varianta, ale je to champion, který ufarmí nějakým způsobem téměř všechno, crowd control dodává svýmu týmu, iniciaci umí najít, takže vysupluje případně i toho Orna a sedí tu do toho, co CPM normálně hraje. Pojďme tady na to, Entropic mají match point. Unity už pomalinku leží na zádech, stačí jedna poslední hra a Entropic jsou ve finále, Unity se s náma rozloučí. No, pro Unity hlavně, po tom, co nám ukázali tu krásnou otočku v tom přístupu a v tom herním projevu z té první do druhé mapy, tak nezaloknout se po té třetí, že jo, nepolevit teďka, protože, jak jsme říkali, buď 10-0 nebo 0-10, no, ta předchozí hra byla spíš těch 0-10, Unity opravdu nic nezafungovalo, ale teďka chcou se držet toho dobrýho z té druhé hry. To, co jim fungovalo, ta proaktivita, ta možnost, že jo, trestat Entropic, když už Entropic udělají chybu, tak pořádně jako se zakousnout, že jo, a sebrat z toho co nejvíc, ale musí to začít už během ta lane phase, protože jsme mohli vidět, že první a třetí hru Entropic značně vyhráli lane phase, což znamenalo, že i třeba skrz to, že tu první hru nebyla tam jedině úplně clean, tak zvládli tu hru doklepnout. Druhou hru Entropic nevyhráli tu lane phase tak moc a Unity zvítězili v té hře. Entropic hrozně moc vyhovuje, když se můžou odpíchnout prostě se 4K god leadem po 14. minutě. Pokud já ten god lead bude třeba jenom litr nebo dva, tak už to bude za mě víc hratelnější pro Unity do té midgame, do těch teamfightů, kde oni ukázali, že můžou být lepší než Entropic. Kněža a Jerky zase zkusili porangovat svýho soupeře, tentokrát je to Lucian Nami, tam musí být i na té jednice hodně opatrný. Bonefighting pro Jerkyho jako volba se mi líbí. Nicméně Unity znova. Jinx, maximální využití pro to hitování, pro ten damage, který získáš. To bude asi vždycky, když ta Jinx bude ve hře.
Nicméně příběh téhle hry není tentokrát jenom založený na tom botu. Jasně, kněže má hypercarryčko, jasně, hraje Jinx Lul, všichni vidíme, co to umí, ale tentokrát je to hra, kde bychom hodně měli mluvit o tom, co se změnilo v lese. Spooky je evidentně posazený v rámci téhle série na Sejuani a řekli mu, hele, potřebujeme tanka v džungli, prostě je to na tobě, bratře, budeš to tam stunovat, budeš prostě hrát tu možná trochu nevděčnou roli a stavět Night's Wow, ale je to nutný a musíš to udělat pro tým. To funguje. A když to funguje, tak většinou nikdo nic nenamítá. Na druhé straně se to trochu rozsypalo ten plán a přibyl Zwei. Přestoupil na svého, řekl bych, takovýho toho signature championa. Je tu Viego, který kromě toho teda, že ještě větší carry než nějaká Vi, tak nabízí opravdu velký playmake. Jo, je to tak. Seju momentální metě, když junglíš tankem, tak je to tank přilačený je support a jenom si ukazuješ na ty supporty demy, který si jich líbí, ty se sebereš. Tak to hraješ a Spooky byl výborný. Na to Seju a ne dneska. Něco, co se tapuje toho Renekton, se ta stejná topside, pojene trochu odlišná botlane. Takže uvidíme, jak do toho tentokrát zapadnou Lucian s nami. Místo toho Afika s Tamkenčem, že jo? Protože to je hodně odlišný. Jakou roli se hrávají Strode Denik, jak budou hrát i teamfight, protože najednou nemáš Marksmana, na který jo. Hraje tvůj tým, ale to Marksman, který hraje trochu víc sám na sebe, je proaktivní, že jo? Dashuje in, hledá ty play, hraje to víc spíš jako nějakého agresivního midlanera, než Marksmana, který jenom se snaží zůstat safe a dávat maximum damage. Takže v tomhle Strode musí být precizní v tom, kdy si bude volit ty momenty. Ale tohle teda jako poměrně velký incident. Nemít dva poušny, využít dvě DMK a vlastně muset jít do báze už takhle brzo s forsnutím toho teleportu. Velmi nestandardní. Deflok prohrává Lightning Face teda do Oriany festovně už na těch prvních levelech. A Meny si ho tam zatím maže docela na chleba. Teďka s nákupem na kapku nakonec použil teleport oba dva, takže deflokova ztráta všeho všude je tady 100 goldů, protože použil dva poušny. Přibyl místo toho první gang do botu, ale dostává stun, takže najde damage na Strodeho, ale pak se vrátí zpátky do lesa. Jo, úplně v klídečku, Entropek nepanikaří a smíří se s tím, že nějaká ztráta životu tam bude, ale na talence samozřejmě ještě můžou se trvat Spooky proti CPMovi. Ale by tam stun, takže CPM flashuje včas. Nestrácí životy, pořád ještě před teleportem. Takže tam ještě budeme tradit tyhle summoner spely, ale Amberu jsme teleporty tradenuli, ale vidět, že Meny je velice komfortní na té Oriáni a když už tak mám fungovat ty linky, že opak s tou Ahre to třeba nebylo úplně nejlepší pro Menyho, ale Ori tom, teďka se midlane Entropic našel tu předchozí mapu a tady tuhle a hraje linku tak, jak potřebuje Strode, než win, když vrátí nějaký damage, trojmu dochází mana, takže Entropic budou brzo hledat reset, ale Spooky to kryje. Všibol není teďka u sebe botlenky, takže tady jenom protlačíš tu vlnu. Dive se tam asi úplně nenabízí. Pořád jsou tam samozřejmě spely, je tam heal. Když Spooky zůstává, čeká ty buši. Ne, tam není. Entropic jenom crashnou. A Spooky chtěl do posledního momentu zajistit, že to bude clean ten crash, takže botlenka v pořádku rychle. Krásně Robo bejtí zbytek té many, měl tam položenou vardu, takže viděl, že si tam na něj CPM brousí sekeru. Teďka CPM má nastavený sloup už a nemá v podstatě žádnou manu, musí spolíhat na ty biskyty. První dobrý trade pro Defloka, který vidíme. Meny samozřejmě to vrátí zpátky, ona ta Oriana tak, jak se teďka hraje s Kometou, s maxováním dvojitýho Včka, tak je docela nepříjemná. Deflok ještě přemýšlí, jak by to vysidestepovalo. Hodně, hodně pěkný sidestep a Deflok to hraje na limity, tentokrát se nebojí, trefuje charm. Cooldowny, cooldowny, dobrý flash, jeden pacer, přibylo vychylý spell, je tam first blood, chce sebrat hned tu formu a bojovat dál, ale musí dávat pozor. Snaží si dát si movement speed a utíct pryč, nakonec se pozicuje ke zdi, ale Spooky ho domlátí. Deflok chytil slinu a chtěl soupeři ty spackaný early levely teďka spočítat. Málem to i vyšlo. Bylo to teda set sakramensky těsný. No, Spooky rozhodně nenechá Deflocko napašovat tu vlnu, napušovat. A se bude ještě k tomu nepřátelský Raptory, takže pořád OK trade. Ale teda velký misplay od Manyho, může být ještě rád, že to skončil tradem jeden za jedno, že tam měl svého junglera. Protože netrefit ten Dissonance takhle jednoduše, že jo, to nebyl žádný outplay, tam jako Many jenom vůbec zčetl pathing Deflocka a posílal to nahoru, zatímco Deflock šel ke své věži. Deflock baitil. Zas ať nebereme kredit, Deflock několikrát sidestepnul do boku a dělal já jdu dolů, tuhle, já jdu nahoru, tuhle. A jako v ten moment samozřejmě Meny už si řekl tak a dost, já tě zabiju a prostě použil ten spell a netrefil to. To se může stát, s tím se musí počítat. To se nedá vyčítat. Já oceňuju, že Deflock potom nestáhl půlky, jak viděl, že je to těsný. A hrál to dál s tím flashem. To bylo dobrý. Nicméně teďka bys půlky možná měl stáhnout Spooky, protože ten by sice strašně rád draka. Tak to. Ale má ho jen... Dolíp smajtuje. Nemá. Je tam šebel. Nemá ho ani z půlky. Jo, je to tak. Celý drak pro Unity. Tak se do Infernála. Šebel samozřejmě byl na tom drakově, takže on trochu víc kontroloval, kdy přijde ten burst. Takže pro něho timing toho smajtu samozřejmě byl jednodušší, protože Spooky mohl maximálně kásit svoje dvojitý Včko, ale to zase tak moc to mi, že nerozdá, takže přibyl lepší v téhle situaci.
A hodně nice, už tohle je docela změna, že oproti těm předchozím dvěma mapám, protože Unity mají prvního Drakea, to se jim teďka dvě hry v kuse nepodařilo. A taky Lane Face zatím docela v klidu, Entropic mají jenom nějakou stovečku. Počkej, nemáš hasičák, protože midlane začíná docela solidně hořet. Jako Deathlock teď našel pěkný fight a pěkný trade, ale ten rozdíl je skoro 20 CS. A když vezmeme v potaz, že 8-9 CS ztrácel Deathlock na early trade, který prostě nezvládal uhrát, což se může stát, ten matchup do Oriany, říkám, není vždycky úplně bueno, to je prostě whatever, tak ta freeznutá linka, jak ho potom Spooky vytlačil pryč, tak to je ztráta dalších 15 a najednou máme na midlane rozdíl 20 CS. A začíná to být pro Deathlocka poměrně těžký. Mene použije účko jenom proto, aby pušnul waveu a zároveň u toho příjemně pouknul soupeře. A slyšeli jste, že stačí hasičák a ne jako celý hasiči? Je pravda, že možná budeme potřebovat i ten obrovský hasičský trak s těma klepetama elektrickými, aby vystříhali Deathlocka z midu, protože ten bude potřebovat na sideline co nejdřív. Oh, ne. Tady máme ve dalším spelem a Deathlock už ale ještě dá charm, ale tohle to prostě je hrozná šikana. Deathlock musí ultit pryč, tak dobře, tak zavolejte tři hasičský vozy a ambulance k tomu. Jako. Jo, je to tak, tak nakonec těma velkými rouškama nevycvakali, ale Deathlock vyskákal s penetrašem Spooky do botům, ale jedničko hodí na Jerkyho. Jo, Jerky nemá vůbec jak tohle zahrát. Spooky sebere kill, trochu smolný strode, už se tam jakože mnul ručičky, to jsou peníze pro něj, ale ten poslední hit tam nakonec byl na něco jiného. A tím co Robo tady natankoval věž jenom proto, aby tam procnul ten demolish, to CPM hnedka zkusil potrestat. To může využít aspoň vyhraný trade, ale myslím si, že Robo je bezpečí. CPM nemá ulti, přibyl je sice blízko. Heartbreaker, ale pořád je tam Dominus, ten heal je velký. Mám se zase, že to budou Unity tady zkoušet hrát. Samozřejmě bez Anulty bylo by to těžší, ale on už ji použil. Jo, no on vlastně použil proto, aby vyklíroval tu vlnu a zastunoval toho Renska, jinak by nedostal ten turret hit. Takže ono to teoreticky byl fight ze Anulty, akorát přišla jo. Moc brzo, aby dostal damage extra z věže. Jo, je to tak, ale on se pořád počítá, protože CPM ztratil jenom jeden plate, prohrává jenom o 10 milionů, víc než v pořádku za Sauna do Renektona, takže takhle CPM má splněno a už si myslím, že ten Sound ti takhle slouží líp než Gnar a hlavně CPM bude v tom svým komfortu, že? Protože pokud něco CPM umí skvěle, tak tým platí za ty tanky. Věděl dítě, vědět na koho dát ten spell, kdy použít ultimátku, kde stát, pro koho pílovat. A to je prostě role, která je ten Sound přizpůsobený na rozdíl od Gnar. Je to tak, ten Gnar je víc Bruiser, který jednou za čas může tankovat. Je to takový reverse Xante vlastně. Xante je furt tank a sem tam se změní v Bruisera. A Gnar je furt Bruiser a jsem tam se zmíní v tanka. Jo, rozdíl, že ale jeden champ je cool a druhý ho absolutně nesnáší. No, tak to je o osobní preferenci. Já třeba nemám moc rád Gnara, ale moc si užívám chvíle na top lane. Tak Santeo, teďka kněža dostává teda docela bídu, ale neměl úplně natankovat. Snaží se dostat pryč stále, tam Wildgrove. Našel do flashe, nakonec přichází to účko, raketa vedle. Tím pádem Strode zvládne přežít. Ještě se snaží zabít i dalšího. Jerky hnedka traduje kill, zpomaluje Jenika. Tohle byla velká škoda. Tohle byla raketa na Mars od Kněži a my jsme potřebovali raketu na Strodeo, aby to mohl tradenout. Jo, je to tak. Tahle raketa úplně nepadla na midu. Ztráta prvního plateu pro Deathlocka na tu farmu. Zase nám to neprohlubuje, ale pořád hoří na midlane. Minus jedna. No. Tak mám kůžičku husy z toho. Už slyším ty houkačky. No, to už nám to houká. Už tam jedou, jako už to začíná být více jak 20 CS a možná bude muset hasit i to play na CPM, ale naštěstí vlastně hraje toho tanka, o kterém jsme mluvili. A si možná říkáš, jako proč by člověk, že jo, furt hrál tanka, protože to je hrozná otrava, teď na té lence furt jenom prohrává, ale jak správně říkal, já myslím, že CPM je dobrý v tom, že umí eliminovat tu ztrátu na té lince a pak utilizovat ty tanky. Prostě v těch teamfightech daleko líp než většina jiných hráčů, který v leze máme, protože prostě nikdo nestrávil na těch tancích tolik času jako on. Přesně. To bylo CPM naprostý král tanku. A to Pena už nám párkrát ukázala a bude to chtít ukázat i tuhleru. Tipí naspět. Se velice v pořádku zase CPM přežil, měl ještě sušenky v zásobě, má steel caps. Sán úplně v cajku. A dostal se skrz tu nejtěžší část lane phase, protože teďka pokud Robo měl někdy šanci zabít Siona, tak to bylo třeba do té desáté minuty, ale teď už nemám a Eclipse pořád bude silnější. A ten Renekton bude hodně explodovat midgame, protože on bude podobně tenký jako ten Sion, ale bude dávat třeba dvakrát víc poškození. Spíš pětkrát. Jo, to spíš. Ale Spooky připravené v keři, ale tohle to čtou Entropic spíš jako gang ze strany Unity a tím pádem připravují to prase do toho lesa, do toho keře, aby kdyby přibyl náhodou přišel, tak aby to Spooky mohl otočit.
Nemyslím si ale, že tím slowpushem to zvládnou, už jenom kvůli tomu, že unity mají dobrý game read na tady tohleto položená Varda, kdyby to šlo až tak daleko, nakonec se Spooky ale tam prorval stejně a teď je otázka, jestli Jerky neměli dát Vardu spíš někam jinam. Oni místo toho ale kolujou draka a to se mi docela líbí, protože unity chtějí ty early draky a pokud přibyl má být silnější, prosím, už to padá. Jenže bude reset, nehraje ale cleanse, nezapomeň na to a hraje do Sejuani. Mně to dává nějaký klídek týmu unity, protože ví, že teďka není nutný nic uspěchávat, že jo? Nebudou z toho deficitu muset chodit do nějakého těžkého rozhodnutí. Musíme fightit tohle Drakea, můžeme ho ještě pustit týmu Entropic? Ne, teďka unity mají Drakea, naopak můžou ty draky pak chvilku dát bokem, že jo? A soustředit se na jiné věci, že jo? Sebrat nějaký věže, sebrat nějakou farmu a dohnat ty rozdíly na peníze, ale ty jsou pořád docela nízký. Jde vidět, že Deflok, i když hořelo nám, tak Deflok to zatím zvládá OK jako, a je ve hře. Požár se nešíří, tak bych to řekl asi, jako v tenhle moment se požár na mydle zůstal nešíří. Ten požár zůstal stejně velký, že jo, takže teď už je to OK. Na botu Static Shift pro Lushna, to je často je zase item, který je stále stavěný víc a víc, i na Jinx se to, to jde vidět. V LCK jsem viděl, že Lushen hráči často právě volili ten Static Shift, takže Strode bude velice brzo spajkovat. Má botičku zrovna zatímco Kněža musí investovat do tier 2, je tam Mandate, což je v rámci, že jo, když se bavíme o outlinkách a o supportech, jako až koupí svůj první item, tak jaký vliv to má na tu hru, tak zrovna Mandate pro Nami Klušnovi, to je snad jeden z těch největších power spikeů, který můžeš mít na supportovi. Tady Robo jenom dává jasnou zprávu svým soupeři, můžeš mít kolik armoru chceš, do Eclipse Renska nevyhráváš. Na midlane teda zase zažehnutá malá jiskřička, ten další plát, tady navíc Shockwave, netka do živo stunou, tady bude mít Deflok co dělat, aby tohle zvládl přežít, odskakuje a nakonec pryč, spočítáno. Když máš víc jak jeden život, tak to bylo kalkulovaný a to přesně Deflok měl, pokud jsem viděl správně, jak to byly tak tři životy třeba. Jo, skutku na limity, takhle se Deflok hodně odechne, pořád pěkný play o ten tropik, protože tohle ve většině případů končí killem, dobrý CC lock zase, Spooky. Každá se ulti, prostě trepí nějaký klíčový cíl, získá kill, kdykoliv Spooky jde prostě do nějakého play, vymáčkne to R-ko, tak to snad vždycky bylo dobrý, tuhle série, jak to minulou mapu, tak i tuhle, takže krásně Spooky vypadá na té Sedgeu a jde vidět, že tohle entrovik prostě funguje. Takže Deflok bez flashe, bez ultimátky samozřejmě tak dlouho, protože je to Ahri, co má haste botičky a malignance, ty cooldowny jsou kratičky. A zatím unity to teda drží, rozhodně velký zlepšení oproti té předchozí mapě, ale ještě velká cesta před tebou, aby zvládl porazit ten dropik taleře. Trojdešná Deflok a Deflok. Tohle nebylo vůbec nemá vůbec dobrý, nic, tohle bude easy peasy pro Marksmana na dropik. Já mám takový pocit, že Deflok tam dostal creep block, ale i kdyby ten creep block nedostal, tak by tady umřel. Čistě na základě toho, že Strode zmáčkne akorát flash. V nejhorším tohle bylo velký podcenění ze strany Defloka. On viděl Strodeho přicházet, viděl ho vylízat z toho, keře měl spoustu času na to zareagovat a snažit se přežít. Tohle to nebylo úplně dobrý. Strode naopak našel s Drakem další dobrý movement. A mě tohle dělá Lushen každou hru na midlane. Když hraje Lushen s nami, tak je tam jedna zásadní věc a to je, že jakmile jdou do midu, tak jenom permanentně hledá okno na to, kdy Lushen dešne in, rozjede damage, rozjede kalink, někoho chunkne a nebo zabije při nejlepším. Takže tohle bylo... To měl Deflok prostě číst. To bylo úplně jasný jako facka. Kill navíc pro Strodeho, tak to dál komplikuje a tu práci do midgame pro mě, protože draky sice mají, ale teďka Strode na kohokoliv se podívá, to prostě vysype. Možná mimo toho Sauna, i když na dvou itemech budeš i tomu Saunovi dávat relativně slušný poškození, hlavně do těch kvišáků, že jo? Teď tam máš čtyři dobrý terče teďka, Saun ten většinu času nasadil na midu, bude tam třeba Lulu, bude tam Jinx, někde se tam okomitná hry, Viego tam bude probíhat, všechny tyhle hráče může Strode naprosto roztřískat v tuhle chvíli. Teďka ta síla, Lushen na midvojky je na absolutním vrcholu a co si budeme, Kněža má v plánu scalovat a scalovat bude s tou Jinx. Nicméně teď přesto, že teče v uvozovkách jenom o 800, tak se Jinx nedokáže v životě vyrovnat Lushnovi. Tady má dva relativně levný itemy a tady jenom demonstrace síly. Jakou Strode dokáže vyprodukovat během jednoho kalenu s tím buffem, který mu Denek přihodí. Spooky mezi tím může brát objektivy a teď není moc náznak toho, že by unity mohli o cokoliv bojovat. Teď přicházíme do takové té mrtvé chvíle, kde unity musí být strašně šťastní, že mají ty dva draky, protože to jim kupuje 10 minut předtím, nebo 10 minut extra na tu soulu, o kterou by teď naopak Entropic měli usilovat. To znamená, zapušuje midlane, už máme nastavenou botlane. Už máme nastavenou botlane do midu, která takhle bude hrát dál, to je všechno v pořádku. Tankové se koušou někde na sideline, to nikoho nezajímá. Teď Entropic půjdou, jeden drak, šup, 5 minut, druhý drak, šup.
A pak se budeme možná bavit o tom, že třeba Unity zkusí nějaký teamfight. Mm-hmm. A teď nevidím 10 minut následujících, jakkoliv Unity boje schopný proti svým soupeři. Jo, my to tak můžeme vidět, že ta interakce, samozřejmě je tam ten rozdíl celý o temu, ale prostorová Denika do kněže s Jerkym bude vždycky pozitivní. Věcenej robot na topu, okay. Pořád má všechny svoje cooldowny. Tohle se mi hodně líbí. Dominus, my měli klině rál, přibyl by to měl hrát, tam nikdo nemůže bejt. Oni logicky ví, že soupeř bere draka, vymysleli crossma play, ale nedotáhli ho. Jakoby měli strach, že to robot do nich ještě otočí. Silnej Renekton. OK, dobře, možná raději nechceš riskovat, ale tam nikdo nemohl být. Podle mě mohli v klidu pokračovat dál. Je to tak, byla tam šance, asi už nemáš čára, máš Heartbreaker. Dobrý crossma play, každopádně. Určitě, že by to nebylo, ale se důležitý, že je tam ten play a pořád máš toho tu věž. Což se počítá kill na Renektonovi. To byl v tomhle takový větší bonus, ale je to první věž dokonce. Jo. Tady tuhle rože first break goldy a nějaký goldy, který tímhle bereš od týmu Entropy, protože ti se koukáš po té botové věži. Potom Drakeovi tohle je dost v klidu a ten deficit se nám snížil. Entropici se mají toho jednoho Drakea, což mi očekával, že budou stakovat Drakey s tím silným rušnem na midgame, protože ty prostě budeš mít vždycky to midgame trial. Ale Unity stáhli na goldy, nenechávají si zbežně chytávat a dal farmí. Jo, a přesně to, o čem jsme mluvili. Ty early draci, který zajistil, přibyl v podstatě sám svýmu týmu, bez skoro jakékoliv pomoci, jenom na základě toho, že hraje Viega do nějakého matchupu, jako je Sejuani, tak eventuálně teďka Unity kupují čas, který můžou tradovat za ty zdroje, který si zmiňoval. To znamená, ty víš, že soupeř půjde pro toho draka, protože musí teďka brát toho třetího draka, protože je silnější, je to logický. No tak z logiky věci, když všichni jsou dole, no tak nikdo není nahoře, že jo? A když nikdo není nahoře, tak já tam přijdu, dám na budku Robovi, seberu mu věž, kopnu ho mezi nohy a počkám dalších 5 minut a pak to udělám znova. Mezi tím ale Entropic chtějí najít ten trade, vzhledem k tomu, že předtím získali toho Heralda, tak si to samozřejmě nabídnou v podstatě zdarma. A Spooky znovu driftí, to už jsme dneska jenom viděli. Spooky, drift masta, projíždí zase mezi těma věžima, to je evidentně natrénovaný movement přímo pod tu věž a ta by tím pádem mohla pomalu padnout taky. Tady CPM teď zůstává sám mezi dvěma věžima a tohle je evidentně pohyb, který CPM úplně nečetl. Není poblíž moc lidí, co mohli pomoct, ale pomalu dobíjaj. Movement speed, který má přibyl a který má Jerky, je možná dostatečný, tam je navíc teleport a Entropic si možná uvědomili, že tohle to není. Pojď dopředu, hnedka do toho další stun, tady Shockwave, tady Wildgrove a Shutdown padá, trefený Charm a Spooky neuteče pryč, 2 killy, jdou pro Přibyla, obrovská chyba od Entropic, kteří zapomněli, že Sion, velký Sion, asi není úplně ten junior, který ho může šikanovat. Pozor, tak se ještě nekončí, botlinka Entropic sice sebral tý dvojku, ale budou mít zádek CPM-a. Denik se snaží doprovodit Strudeo pryč CPM, ale hledá další play pro svůj tým, Strode to kajtí a teď musí něco uvařit. Robo je ale poblíž a Entropic utíkají do botside. Teď to CPM tankuje poměrně dlouho, doprovází a dál nadbíjá Entropic, jak to jenom jde. Přibyl si ale dává to mluvu a pokračuje dál, pomalu to musí hrát okolo Fog of War, nakonec tady padají barvy, ty byly spatřeny. Robocop se odskakuje přes Slice and Dice, tady ještě poslední slow a zaplay Ghost od kněži, ale tady už se nemají jak dostat do spáru. To je agrese, kterou zkusili vytvořit, to byl sympatický pokus od Unity, ale tady Entropic věděli, kudy si můžou dovolit jít. Jo, přesně, Unity si to chtěli chytit, ale Entropic dobrý únik. A když byl takhle hluboko na nepřátelské mapě, tak pořád vrát tam tu kytičku, Strode šel dobrou cestou, dostal se z toho ven a Robo to pak vykryl a Unity už neměli teleport na defloku a pokračovat, nicméně. Jo, play od týmu Entropic, kdy ty sebereš tu topou věž, Spooky zase tam dobře doletěl s tím Heraldem, ale to se nějak budeš chvilku zabíjet. A jako měl si uvědomit dost včas, že jestli se Strode s Denikem nepřipojují, protože oni zůstávali na midu, no tak tam Unity prostě předotují. Jerky chyběl, byl tam přibyl velký culling do Jerkyho, který kvůli tomu ztrácí trochu víc než půlku svých životů. Ale teda pořád ten druhek samozřejmě neutál. A když vidí, že OK, na topu nám nevyšel ten play, ztratíme tam 2 hráče, přibyl se na tom docela nakrmil, silný Viego, tak zase Entropic z toho stejně získali tu týrničku na topu a před chvíli proběhli, že jo, tu týrničku na midu, sebrali tu T2 na goldy, teda nám to trochu vyrostlo, zase Entropic sebrali věže, který už tam znovu nebudou, Unity to sebrali v killech, ty goldy, ale Entropic díky tomu otevírají mapu, že tohle je hrozně brzo propušovaná midlane a to dává víc prostoru tomu Lušnovi zase, že jo, který může tlačit tomu pak dost deep, tvořit vizi a pak navázat zase i na ty sideline tier 2 a když máš pořád prostě toho Lušna, který ho tam posadíš na ten mid s tou nami, kteří budou držet ten tlak, tak takhle early tier 2 na midlane, s tím se rozhodně dá pracovat. Souhlas, teď je potřeba hlavně naplánovat další crossma play, jeden ti vyšel, zkusil z toho draka tradenout za něco jiného a zahrál to dobře. Teď je třeba udělat to stejný znova, Unity musí přemýšlet nad tou hrou jako nad
vlastně něčím, co plánujou na 20 minut dopředu, protože v následujících 5-10 minutách prostě nebudou bojeschopní a oni to ví. Ten Lucian má 3 itemy, Jinx teď dokončila druhý. To není dobrý jako moment na to frightit, když Renekton to je na vrcholu svý síly a tak dále a tak dále. To znamená, pojďme najít nějaký pick, to by mohlo víc, že by Stronesi a plesnou ten shutdown, ale přeci jenom Severe přibyl, ten fightí dál a už to začíná kropit. Shutdown půjde číslo 2 pro něj a Unity bojují dál podvěží. Deathlock našel ještě Renika a Unity callujou Barona na Shora. Serie chypot entropik a Strode se v důležitý moment nechává odchytit. Jo, tohle ono za to Lucian. Budeš hrát ty play, budeš hrát ty Deshane, ale tady Strode neměl víc. To Robo asi to trochu přecítil, to asi není Robo úplně dobrý nápad. Ještě do defloka, ten očang nervou popne do minus. Flash shock babe, Jerky musí ven. Entropik to zkusili, ale nic nemění to, že Unity získají Barona po tomhle odchytu. A velký overstep na midlane od Strodeho. Unity si řekli, že to už nám prostě vytrestají, že jednou to Strode přežene a tady se to stalo. Ale kde to tam viděli ten play? Ještě jednou celá situace. Strode teď udělá to, co předtím dělala. Flame Chompers! A tohle si botline Entropik úplně nepohlídala. Tohle to Unity krásně vybejtili. Oni věděli, že jakmile se přiblíží, že Lucian skočí dopředu, aby dal ten chunk. A v ten moment přijde ta pitomá polymorf mechanika, která ani nevím, jestli to mám nazvat mechanikou, do Flame Chompers. To se nedá obehrát. A najednou sebevědomí roste úplně brutálně na oru pro Unity. Oni ví, že teďka spikely, dostali další goldy, mají powerplay, mají extra staty, mají silnýho tanka. Zase ten tank dělá velký problémy a CPM už se staví do pozice, kdy chytá ty skillshoty od tý Sejuany, aby chránil svůj tým. A přibyl na karíčku. 5-1-0, 500 gold bounty, 2000 goldů. Ten Vigo tady přibylo vysedl Unity. Začínají Drakea, můžou se urvat pro sebe soul point, ale Entropik, no to budou chtít hrát, je tam shockwave. Je tam spooky s ultimátkou Robo, bude proti Deflokovi, které padne do backline. Oni to pouští, Jerky na on životu, přiště už Wild Rose, zatímco Přibyl hledá nějaký reset. Jeden nachází, CPM stále bojuje, Přibyl, která zabíjí aspoň jednoho důležitého hráče, a přesto to zvládá Entropik, jak se kšurá. Robo nemá moc životu, chce si jilnout zpátky, CPM ten kill získá, Přibyl stále čeká. Do spooky se ale nepouští, zatímco CPM to stále drží. Blokuje ten movement, Přibyl přemýšlí, že by se odpálil. Nakonec se rozhodl tam CPM a nechat a opustit. Ten místo toho ještě stunuje a kupuje nějaký čas. Unity chtějí, aby přežil aspoň někdo, kdo má Barona. Pochopitelný. Bude to Přibyl, ten svůj shutdown neodevzdá. Otázka je, jestli Entropik ale můžou začít toho Barona. To riziko je poměrně velký. Teda Draka. Jo, vždycky nachází ty ultimátky. Tohle byla Sejuani, která prošla na kněžu. Backline, smazaný, předtím ještě ho flashnou, tady to uvidíme znovu. Unity takhle přece začínají toho Drakea, deflok na straně. Proti němu byl Robo, spooky zavelel, trefou ty. To Dash, je. Driftí v Heraldovi, driftí na Sejuani, najde kněžu. Ta Jinx tam takhle byla samotná a nabízela se. Obrovská Unity ale udělala maximum, aby ten fight ještě jak šakřu hrál, nicméně takhle ty fighty nesmí začínat. Pro Unity kněža nesmí dostat nikdy se Jolty. Dovedeš si představit ten teamfight, jak by vypadal, kdyby tady stihl kněža použít flash a ten čas na ten flash a měl. A flash měl taky. Tady byl způsob, jak ten fight Unity mohli vyhrát klidně 5-0. Tohle byl teamfight pro Unity a jak moc to připomíná tu první hru. Jo, máš pravdu, kněža měl flashovat. To je samozřejmě ještě ta druhá věc. Ta Sejuani někdy projde, ale když máš ten flash, nehraješ klenc, tak víš, že tahle Sejuani bude tvoje smrt, že je to prostě flash a pak hraješ ten fight. To se nepodařilo, Robo jde ze strany, Přibyl za dobrou reakcí, teď nemá Heartbreaker, Deathlock má tři skoky, ale nakonec shutdown získáme nejdůležitější hráč týmu Unity v tenhle ten moment. Je ten Fiddlej Viego, ten v moment, kdy takhle padne a zase chytí tu Sejuani ultimate, tak je o tebo. Spooky to teď začíná nacházet velmi solidně, co ultimátka, to kill na důležitým cíli. Strode, to jedné chybě pořád musí využívat si to Lucian, ale najednou rozdíl mezi marksmeny není zase tak hrozný. Jinak se blíží ke svému třetímu itemu, do toho CPM už má Randuins, takže bude blokovat hodně toho poškození od Strode, jo. Všechny zdroje pro kněžu. Negatron takhle navíc, je to tak kněža, snaží s vámi, což jenom může. Mikals pro Jerkyho, veliký nákup, protože kněža nemá cleanse a nikdo další, že jo, nemá jak se dostat z těch stunu. Takže Lulu takhle může nejenom shieldovat, že jo, a dávat ten bonus životu s ultimátku, ale zároveň i dostat někoho z bubliny z Renekton stunu, anebo se stunu, nebo ultimátky, a to je hromada spellů, takže ten Mikas tady má široký využití a může to být klíčový těch fighter. Jako velký shutdown, který dostal mene, mu teďka pomůže k tomu levelu 16, to taky k tomu, aby opravdu ta shockwave už byla opravdová shockwave, to znamená takový ten spell, který když se použije dobře, GG's.
konec hry. GG Wave. Už jsme přesně v tenhle moment. Je daleko. A dobře trefený čar má, jenom otultíš pryč. Já vždycky rád říkám, že když hraješ tenhle ten build na hry, tak můžeš vlastně jako ultit, i když jdeš na záchod, protože je to jedno, to má prostě tak malý cooldown, se nedá počítat ani jako spell, to je prostě za 30 vteřin to má zpátky. Jakmile to vyháže, akorát si musíš chvilku dávat pozor, aby nepadl nějaký odchyt, nějaká sečů ult, tě prostě chytí, ale jako říci, je to dobrý, forcli jsme a hry ultimátku v tomhle případě moc nefunguje. Jo, právě, je to tak. A i Deflok potom jsem měl docela těžko len face, tak jsem mu podařil stát zpátky do té hry a hodně to hořilo na tom medu. Uhasil. Ale Deflok teďka s tou hry rozhodně mu to cení trochu víc než tu úvodní mapu. Jungle pořád 2 litry, třetí tem, protože byla Sterax Gage, což mu pomůže přežívá tyhle situace, kde Entropek do něho nahážou všechno. Samozřejmě nemusí to znamenat, že rozhodně přežije. Jedna vteřina, teď má ultimátku. Ale spooky. Je opravdu spooky tuhle hru. Já vám garantuju, že až půjdu spát, tak se podívám pod postel, jestli tam náhodou neletí Sejuani Ultimate, protože ta je úplně všude tuhle hru. Mm-hmm. Spooky kamkoliv se pohne, tak tam už někoho loví. Já bych jenom rád podotknul, že tohle bylo 2 vteřiny předtím, než Deflok dostal svoje účko. Tohle bylo 2 vteřiny, nevím, jestli na to měl timer, pochybuju. Myslím si, že to prostě zkusil a po 2 vteřiny to vyšlo. Mm, jo, je to tak, jak jsi říkal, že můžeš ta hry utít na záchod, tak volání přírody přišlo příliš brzo ze strany týmu Entropy. Je to tak, no. Volání divočiny. Těsně pro Deflokal se ten jeden kill, nějaký peníze pro Entropy, ale zas tak moc nám to zásadně nemění úplně ten vývoj hry. Mene mu to dopomohlo se dostat takhle na klobouk, bude o celý level, takže rank 3 v ultimáce. Strodero dostavuje už nějakou armor penetraci, to je potřeba, aby mlátil toho Sauna a samozřejmě Vega, který taky nějaký ty armory má, bude jich mít dost možná víc. Entropy hrají na ten face, čeká, je tam Varda, která to spatřila. Nenix svípuje, ale nesvípuje jaké správné místo, dobrá Varda i v řece Unity. Tohle můžou hrát v pohodě, protože mají tam 2 vardičky, které Entropy nespatřili, které dali Unity všechny informace, co potřebovali, aby tady nenaletěli na nějaký fejček. Je hlavně hrozně baví CPM, jak jde jediný level 16 týleře, dobře, Manny už má taky 16, CPM prostě I go, víš, jakože absolutní ignor, nemáš Vardy, nezájem, máš tam kámoše, nemáš, nezájem, prostě já jdu. Jo, on je prostě Sion. Já prostě jdu a jestli mě chcete zastavit, tak to zkuste, prosím. Mm-hmm. Jo, Sion. Ne, prostě kam chce, CPM, slípuje vizi, malý rok na Spooky, jo, ale je tady zbek týmu Unity, no, to by se tohle nebude stávat. Malý rok, to by mohl být velký odchyt Spooky, musí flashnout tady do toho Kvéčka, velká škoda, že ho ty čompry nestihli chytnout. To jsme teda tady přechválili Spooky, možná až moc, jen co zahrál sérii pěkných událostí, tak teď málem odevzdává osudovou chybu, tohle mohl být klidně Baron, kdyby tady umřel, to by mohlo stát Entropic tenhle zápas, takže Spooky ale nachází na další cíl, tentokrát moc brzo, odskakuje pryč, že přibyl, Jerky má stále dost životu tady Kalin, ale sleduj, CPM a to zas tak moc netankuje. Když jsme u toho tankování, on tankuje vesele dál. Hmm. Jo, CPM to tady pobere, jde plot ze strany, Charm, pěkný, Spooky na půlku. Jo, oni chcí do CPM. Oni fokusují toho Sionámu, je to úplně jo, jedno, je to CPM tak. Jde stále dopředu, já nevím, co Entropic čekají, že toho Siona vypoukujou pryč, musí hledat nějaký flank, teď Spooky nemá účko, musí hrozit tím, že budou rotovat k tomu Baronovi, musí hrát o to tu vizi. To je šance pro Unity, Unity mají všechny ultimátky a Entropic mají ultimátku jenom na Orianě, nemáš tam se ta pocitu. Jakoby oni nejsou závislí na těch účkách, možná stačí držet Prio Meta, ale nesmíš pustit ani jeden, ani druhý objektiv. Máš Championa, který umí engagenout přes celou tu řeku od Drakáš k tomu Baronovi, máš to jak fightit, máš dost movementu. Musí dávat pozor, hlavně na Defloka, tady má polovinu životu. Dopředu, ale CPM. CPM, tenhle dá to AOE. Tam lítají ty spely, zatímco vzadu to zabíjí Deflok. Tady je raketa, ale Dřevičů zatím není dost. Kněža nemá vůbec žádnou varu, on potřebuje reset. A přichází Zony a Kněža je tam sám. Strony utíká s pár životama. Tady je přibyl, Manny ale bere kill. Přibyl, nemá skoro žádný životy a utíká pryč a CPM nakonec padne. Přibyl je poslední, který by tady mohl vyčistit. Teamfight, kde Kněža nemá manu. Přesto, že CPM našel brutální engage. Nebylo jak tohle vyhrát. Unity se ukvapili až moc. Tohle bylo tak neuvěřitelně close CPM s hyperagresivním playem do té backline. Flash nedo 3, shortcast té ultimátky. Dokne 3 stroje ztratil většinu svých životů, závěl tu okajtit. Pozor, ještě Unity nemají úplně moc životů, Robo. Uvažil by, že tady byl mohl hrát, ale nejenom clear Revardu. To draka samozřejmě nestíl, neleda, kdyby Unity nějak do něj naběhli. Ale Střemlav no, ale úplně jít nemůže, ale blíží se Manny. Robo čeká na svýho medaře, pak to Entropic můžou hrát. Co ti zbývá, než to hrát? Robo čeká, Manny už je tady poblíž, má Shockwave, takže pokud Přibyl trefí na něj stun, tak to bude problém, ale jinak vyhrávaj. Tady padá ta Shockwave, Přibyl nakonec padne ten reset, ale pro Kněžu tady já, Presence of Mind. Musí jít dost Manny zpátky. Tady
tomhle tom fightu jsme přesně viděli, co Kněža potřeboval. On potřeboval ten jeden kill, aby dostal Garrick Zajerec, aby mohl kajti dál, aby si mu hlavně vrátila mana. Kněža hrál ten fight, poslední fight na midlane jenom s miniganem. On neměl manu na jedinou raketu a to byl tak obrovský problém. Protože many v moment, kdy měl padnout, zamáčkl zonu a nedal Kněžovi reset. Tohle to si musí lídat. Sledujte ještě jednou Kněžu a jeho manu, protože to se prostě nemůže, to je hrozný. Jo, tu manu vyplácá až dost rychle, že ho v takovéhle dlouhé potřebuješ reset. Tam a zpět, když se nepadl, a znovu vidíme CPM, který našel tři hráče, ale bohužel pro něj, nebo tam hnedka někdo. Akce zápasu. Akce zápasu. A jsme zpátku, že Deplok musel vylutit. Co to bylo? Nevadí. Pohoda, ale Robo teď se jenom spawne. Deplok musel lutit, takže nejspíš byl příslip nějaké akce, ale zase to nebylo tak zajímavý a hra prostě jenom šla na záchod, ale zmáčkla Erko. A to je všechno, co se stalo. Zatímco my jsme sledovali kousek toho replaye. Unity dál musí bránit poslední tier 2, co nám zbývá, je ta topová, takže to je takhle objektiv, který se jasně nabízí. Pro Entropic, ti už ve čtyřech Robo je daleko, ale má svůj teleport. Pracuješ s powerplayem, ale Lucian docela short range, nemůže jen tak hitovat tu věž, Lucian spíš potřebuje hitnout nějakýho čampa, chunknout Unity a pak je zahnat od té věže, ale siege potenciál Lucian, ten zase tak vysoký není na tu samotnou věž. Jako Mane je hodně v topu. Mane za chvilku bude mít Orianu v plný výbavě. A už může flexit na mapě jenom s ostatníma, protože tam je Klobouk, tam je 10 stacků na Dark Seal, který víceméně suplujou item a za chvilku bude dokončená Crypt Bloom, která předpokládám, že je samozřejmě i v tomhle případě a všeobecně lepší než Void Staff. No a máme level 18 Orianu, jako to je problém. To je opravdu problém, protože kdokoliv, kdo pronásleduje vlastně, nebo pronásleduje, kdo spolupracuje se CPMem a chce projít přes ten fight za svou frontline, aby podpořil toho velkého tanka, který to tam celý drží, tak většinou musí jít přes tu ball. Musí jít přes ten Oriana ball a Kněža to musí hrát z opravdu velké vzdálenosti. To znamená, musí mít manu, musí mít zaplíty rakety a takhle to poukovat. Je to Cherky, který zmizí, nestihne použít vůbec nic ani heal, ani Wild Growth. Unity ztrácí svého spoluhráče, tady je ještě teleport. CPM to teď tankuje dobrý charm a Spooky je na polovině. Přesto si ale nemyslím, že Entropic tady zaváhají a půjdou prostě dál. Přichází stun, Strode možná v problémech, dobře trefená raketa, která ještě dá Strodemu damage a teď tady byla malinká chybička, která Unity dala naději, že ještě můžou bránit bázi dál. Má šance pro Unity Strode, ale teď zase dešuje, nemá klanc. Něco, čeho by pak Unity mohli využít. A Žerký se bude hodit, pořád je to jenom support, Unity se snaží bránit, tak má přijde teleport. Naponá vlna Entropic v plných životech. To balí do báze Unity a seberou první inhibitor. Za mě tohle v pořádku, tady už bylo jasný, že v moment, kdy odchytili Jerkyho, že to play inhibitor padne a jenom o to, jestli dokážeš odbránit i ostatní linky. Vzhledem k tomu, že midlane nebyla správně napušovaná pro Entropic a vzhledem k tomu, že na botlane Robocop spálil teleport, aby podpořil svůj tým v puši na top, tak to znamená, že Unity odvedli dobrou práci. CPM odhodil toho miniona, který mohl tankovat tu věž. To bylo zásadní pro to, aby ostatní mohli vesele klírovat ten odchyt. Na Strodeo se tam málem hodně zvrtnul. Strode zapomněl, že si musí hlídat tu mlhu, když skáče dopředu, ale nakonec to zvládli uhasit. Entropic nedělají žádnou velkou chybu. Stále mají to vedení a teď je potřeba pracovat s těma objektivama. Máme tady buď to Soul Point, nebo Soul. Buď to Unity získají toho posledního draka, je to Soul a je to trochu problém pro Entropic. Na druhou stranu Mountain Soul nemusí být úplně nic, kvůli čemu prohraješ hru. Není to až tak silná Soul, jako může být v některých případech třeba právě ta Hextech. Jako minulou hru, ta byla brutální, že jo? Yeah. Ale pořád je to hodně statu pro toho Sajona, který navíc už kupuje taky Night's Wow, už se mu taky nechce utrácet za drahý ten. No a Unity to budou úplně pouštět podle toho pohybu na mapě, jenom jdou to psa, jdou seberou camp, byli takhle spolu, propušují se na nejhlouběji top lane a k tomu drakovi se rozhodně nedostanou, tam už to svítí, jenom vardami. Týmu Entropic kompletní kontrola, to je bocaj jungle. Entropic s Mountain Soul Point i samozřejmě ten triple Mountain Drake přidává nemalý množství armoru. A Magic Resistu, takže to se takhle pěkně doplňuje, CPM daleko na botu, dostane solidní chunk, jakoby a ulti nemusí, tak je to spodu. Já jsem čekal, že dostane trochu víc, ale já jsem zapomněl, že on je na té benzínce. On je na benzínce a tankuje až do rána, jako on má věrnostní kartičku, toho už nevyženeš. Já se bojím, že zabíjet se, ona už opravdu nemá cenu a on se ani netváří CPM, že by tam chtěl dávat nějaký reálný damage, nebo že by on je opravdu ten nositel těch stunů pro to, aby připravil ty playe pro ostatní a ten team komp je nastavený tak, aby přibyl dával carry a aby Kněža dával carry a jeden z těch dvou championů tam musí zahrát něco pořádného. Ty resety jsou všechno, co Unity chtějí, všechno, co mají a v tom jednom fightu, kdy všichni zůstali na low HP, nezvládli sebrat reset, ten moment není aktivovaný Viego, není aktivovaná Jinx.
a není to dobrý. A vypadá to, že Unity chcou nejspíš hrát barona, protože kněža si kopil elixír. Což znamená, že Unity ví, že toho draka pustili, ale teďka to tradují aspoň za nějakou kontrolu. Kromě toho to otázka, jestli budeš schopný uhrát ten teamfight, protože pořád Jinx je na čtyřech. Jo, už docela online, ale pořád brutálně silný Lucian, stejně taky ta Oriana. Celkově pro Unity, že jo, dostat se do toho fightu není úplně snadný, často jsou to Anthropix otevírají tu situaci jako první, vyhodí se Jewelty. Denek tam prostě popne Tidal Wave, že jo, to je prostě ultimátka, které to nemusíš moc rodit, tam to plásneš někoho, to prostě spláchne a na to pak naskáče zbytek tvýho týmu. Zatímco Unity, kdy to mají trošku složitější, CPM sice vydrží hodně, ale nemáš v tom fightu ten jednoduchý spell, který prostě zmáčneš a který ten fight rozjede, že jo, protože my jsme viděli ten fight na midu, kde třeba CPM musí hrát něco jako flash ulti, že jo. Do tří hráčů a samozřejmě Jinx může freehitovat a dávat ten damage, ale to kolikrát nemusí stačit. Na druhou stranu, když to tam vidíš, když vidíš flash ulti na tři hráče a máš tam prostě AOEčka. Jo, to bylo dobrý. Jdeš do toho, jako to jasně. Nemáš to, na výběr. To naberu. Hele, teleport, to předpokládám, že asi bude CPM a ne deplok. Beru si to potankuje, jdeš do běného týma, ten začíná hitovat z dálky. Dobrý flash, ale ultimátka, chytá dva hráče. Tady je raketa, spuky na polovině, čekáme, jestli padne ten reset. Tady padá Wild Grove, CPM nakonec flashuje pryč, deflok. Nemá moc dobrou pozici, zatímco Shadow čeká na reset. Spuky na minimum životu, to stavuje zpátky a patová situace pro Unity. Stejně tak i pro Anthropix, všichni dávají ruce pryč. Pomlátili se, ale nikomu se nic vážného nestalo. Teď ale vaří Strode, zatímco Jerky se nechal odchytit a to není dobrý. První kill nakonec v tomhle fightu padne. Padne pro Anthropix, kteří začínají toho barona, mezi tím kněža propušoval midlane, tam je money a tím pádem Unity můžou zkusit zastavit barona. Je to tak, ale Unity se o to ani nebudou pokoušet. Je to jenom recall, dál to hrát nebudeš. Ten fight ze startu byl solidní, protože Deflox se dostal do pozice, kdy chunkl Maneo pod půlku životu, forcel mu docela brzo v tom teamfightu Zoniu, ale se Mane našel dost fajn chokebait, která ubrala Unity velký množství životů, kněža musel jít do pleše a do ghostu. Přibyl nezvládl najít žádný position. On někoho usal, pak to byl Jerky, který zůstal v té řece. Kněža šel chvíru do midu. A Jerky se tam takhle, jo, jako ryba na suchu, chycen, polapen, Anthropix, mají barona. A můžou si i usnadit cestu k té soule, protože ten baron powerplay se nám tak akorát protíná s tím spawnem Drakea. Anthropix teďka zase budou tvořit vizi double side, to pojene by to už padl. Takže všechno nahrává Anthropix k tomu, aby se pak získali ten velký buff. A měli Quadra Mountain, Drake Mountain Soul. To už by byly docela zajímavý staty defenzivní, který získáš. Viděli jsme, že CPM dokáže potankovat opravdu hodně. V tom problém není. Problém je, že máme relativně malý range na to hitovat hráče Anthropix. Pakliže se Unity rozhodnou, to hrát musí dávat pozor, tak aby nemuseli používat tři lidi flash, když se vyhýbají té Shockwave. Mane to tam našel dost brutálně. CPM tentokrát na polovině. Unity to hrajou dost pomalu, ale možná budou muset iniciovat. Tam byla na midu, na botu se vyklíroval ten kanon, sice je tu věž, ale bohužel nemůže opět tankovat tu věž nebo aplikovat ten debuff, aby mohli hráči Anthropix hitovat. Musí počkat na další. Midlane si clearnul, zase zpátky do botu a věž ztratila už půlku životu. Když tohle budeme chvilku opakovat, tak ta věž eventuálně padne. Anthropix by byli rádi, aby to bylo co nejdřív. Tohle je hrozně nervózní. Poškození na tu věž. Hrozně nervózní. Jsou schopni zatím oddalovat padnutí té nebetové věže, ale ta by měla každou chvíli jít pryč. A myslím, že možná eventuálně padne i midlane, Anthropix počkají na další vlnu. Jak říkám, Unity evidentně jsou velmi nervózní a vůbec se jim nedivím, protože v tenhle ten moment nebrání jenom svůj inhibitor, v tenhle ten moment brání svou účast tady na offline finále a rozhodli se s tím zatočit tím, že iniciují. Najdou Spookyho jako prvního kněže, může hitovat, má nastakovaný lito tempo, dává raketu, ten deset, ale nepadl, Spooky až minus. Až teprve padá, Deflok nemá moc many, ale může to hrát. To byl Shockwave na kněžu, který zase schytal ten spell, který schytat neměl. A to je problém. Anthropix získávají další fight, z toho získá inhibitor, možná zkusí finish, dokud kněže je mrtvej. Start fight to vypadá dost fajn, zabil si Spookyho, zbytek týmu na druhou úplně nedával damage, ale pak to byl Manny, který veme ten fight. Chybí tam Jerky. Dostý krukou našel tu Shockwave, Deflok a přibyl pod Nexus věžima. Jerky rikoluje a půjde honem rychle za zbytkem jeho týmu. Anthropix to chcou tady urvat. Je to 3v4, musí to ale nějakou hrát. Jerky se snaží něco vymyslet, dostává, ale nakonec padne i Deflok, zůstává pouze a jenom přibyla. Anthropix udělají čestko a Anthropix se kvalifikují do finále. Unity tady ve Smithavách končí. Je to tak, Unity nám předvedli sice pořádný boj, ale nakonec to byl Anthropix, kteří uklidnili tu sérii, dostali to do svých rukou. Budou nás společně s týmem Glor reprezentovat v EMEA Masters a zahrají si taky samozřejmě zítřejší finále o trofej.
A byla to jedna Shockwave za druhou, která ke konci v těch teamfightech dokázala chytit hned trojici, čtveřici hráčů. První musel flashovat hned vlastně kněža při tom fightu u Barona. Na druhou už ten flash logicky neměl, přitom ten začátek vypadal velmi dobře. Unity to tentokrát ve Svitavách nevyšlo. Jejich první run nebude bohužel úspěšný, ale rvali se jak lvy do poslední chvíle. Jo, ten run byl pořád moc krásný, můžeme jít zpátky, že jo, do základní části, do toho předtím, než začal jarní split, kdy Unity pro většinu z nás nebyly předpokládaným účastníkem v playoffs a třeba jeden z těch spodních týmů, ale Unity všem ukázali, že za kratičkou chvíli z druhé ligy do první takhle přímo postoupili, že jo, získali si ten vstup díky jim skvělým výkonům a díky tomu, že vyhráli tu baráž, dostali se do playoffs, porazili Sigmu, jeli do světa, dneska potrápili Entropik, ale borci v zeleném dnes nakonec přece byli lepší, očekávání se potvrdila, ale Entropik to dneska rozhodně nedostali zadarmo a Unity bojovali nejlíp, jak jenom dokázali a to vytrvání, které jsme mohli vidět v té sérii, tak oni oceňují hlavně tu první hru, že Unity se mohli prostě rozpadnout, jenom rozsypat a bylo by to hotové, ale Unity po první hře otočili to, našli tu jednu výhru a zabavilo, jak to jenom šlo? Je to tak, 40-minutová řežba, kterou jsme dostali v rámci téhle poslední hry, nasvědčovala tomu, že dost možná půjdeme i do páté hry eventuálně a že to bude fakt hodně vyrovnaný. Ale Entropik nakonec utvrdili. V těch kritických situacích ty rozhodnutí byly správný, ty teamfighty byly správně nastavený a Entropik si jdou pro finále. Teď je otázka, jestli je náhodou neudolá další tým, který jsme možná nečekali, že v tom finále se bude nacházet. Je to tak, Glor. Už brousí zuby, protože jednou se jim samozřejmě podařilo Entropik porazit. Bylo to v těch playoffs. Jsme se všichni predikovali Entropik. A Glor tam byli tím lepším týmem. Vidíme, jak Gloru, že sedne ta lanka, jak sedne ten offline. Entropik se dneska aspoň trochu aklimatizovali. Ale ten tvrdší a ten pořádný soupeř čeká Entropik teprve zítra. Takže práce ještě nekončí a Entropik budou na to finále se mega těším, protože že máme tu zápletku, protože Glor zvítězili v těch playoffs, tak jestli potvrdí, že znovu budou tím lepším týmem a nebude se Entropik tentokrát na offlineu zvládnout znovu zpět, ale jít tentokrát tu sérii proti Glor zvládnout. No dobrá, byla to krásná předehrávka na zítřejší finálový utkání, který nás čeká. Predikce si ale necháme na zítra. Máme o čem přemýšlet dneska večer aspoň. A vám poděkujem, že jste koukali. Vám, co jste tady, tak poděkujem, že jste přišli. Budeme se ať už na vás onlinisty, anebo na vás offlinisty těšit zítra. A my už předáme slovo na Analyst Desk.